Zdar, tady Strojda a vítáme u dalšího videa. Vyrážíme teďka na hřiště trochu zablbnout ven a k tomu něco natočíme. Začneme svátkama a uvidíme, co bude dál. Tak jdem? Ano. Prce, které na kole? No, tak pozor na cestu. Já jsem... Jo, tak Znělka. Já jsem včera slíbil, že natočím něco z Liberce. No, pozor na popelnic. No, to už je vyprázdněný popelnice jsou. My jsme dneska zapomněli vydat popelnice. Ale naštěstí, jak přijíme, tak máme strašně málo odpadů, že to vydrží ještě týden asi. Než to zaplníme, máma se zlobila, no. No jo, no, protože ona nevěděla, že jsou prázdní ty popelnice. A já jsem spal. Ale oni jednou jedou o 9:30, po druhý jedou zase odpoledne, ty popláři, to je jaký chaos. Ale já jsem včera slíbil, že natočím něco z Liberce, tam jsem byl naposled, ale totálně jsem nestíhal. Jen tak jsem stihl se naobědvat a jet do Prahy, tam jsem byl na poslední chvíli. Naštěstí nebyl žádný zácpy, zaparkoval jsem v pohodě na Letňanech tentokrát, abych mohl dát auto pod střechu. A stihl jsem všechno jen tak. No a zpátky, když jsem jel, tak jsem, protože jsem vracel simku v práci, tak ne, a moje simka nemám tam jako data a nemohl jsem si dát do toho smartphonu. Takže jsem prostě neměl navigaci, řekl jsem si, že to zvládnu. To by správný řidič měl zvládnout, ne? No a vyjel jsem po špatný dálnici, ne jakoby na Liberec, ale na Ústí a tak. Takže jsem se pak motal přes střední kraje asi. Co ty chceš jít sem? Ne, ke kočímu jeden. No, malá reklama. A tak jsem pak bloudil po středočeském kraji, doptal jsem se a pak jsem trefil, no asi 20 minut zpoždění o půl hodiny. Co, závod? Ano, závod na kopec. Jo? Tak to odstartuju a jdem. Já teď. Tak zatím. Tak pokračujem. Co jsem říkal, jsem psal na Facebooku, tak mi tam hnedka David Rada psal, protože jsem říkal, nevím, jestli budu točit dneska. Tak ať natočím o 1. máji. Svátku práce, lásky a tak. Jo, na chodník, správně. Tak já jdu taky na chodník, jo? A tak jsem tam psal, no, že svátek jako každý jiný. Já ty svátky moc nehrotím. A tenhle svátek má takový jako konotace, že z toho jde natočit takový jako video, který je vlastně o ničem, ale aspoň nebudu jenom mlčet nebo tak. První věc, že tenhle svátek jako ještě relativně tak nějak řešíme, jo, protože i žena to připomíná a tak. A hledá se, jak rozkvětlá třešení a tak. A dneska jsem to taky řešil, protože teďka tady prdka Lukáška začínáme víc učit dny v týdnu a svátky podle toho, kdy já jedu do práce. Co? Hračky. No bude tam mít snad. Minule jsme řekli, já tě vytáhne, víš, a už je vytáhnu, tak už tam snad budou. Nebo si když tak řeknem znovu. Ano. Jo. Dobře, teďka je Lukáško oblíbená kratochvíle, že se vždycky ptá, jestli jedu do práce. Víš? A já mu říkám, no, zítra jedu, ještě je pátek, tak to ještě jedu. A pak, když se v pátek zeptá, tak řeknu, zítra ne, protože je sobota. A v sobotu a v neděli se nechodí do práce. No a dneska je úterý, že jo? Tak se včera ptal a dneska jestli jdu do práce. Já říkám, že ne, že je svátek. Jo, ale zase říkám, to je státní svátek, to nejsou ty svátky, které jsou jako na jména, protože ty teda já rozhodně odmítám řešit a tak nějak je neřešíme. Jedna trošku víc, no, ale to prostě nejsou tyhle svátky, protože ty jsou různě, že jo, ale ty jako státní, jako ty jsou ty, ten správný okamžik, že jo. Takže to se taky nechodí do práce. Takže jsme řešili, že Lukášek, že chce koupit časopis a my říkáme, no, když já nejdu do práce, tak ani paní, co prodává časopisy, nejde do práce, takže tam ten časopis bude až zítra. No tak jeď prostě dopředu a je to. No a to jdeš do. Takže ta není v práci. Pak, ale zase jsme koukali na net, že jsou otevřený, že můžou být otevřený obchody, takže ty asi otevřený mít budou. Což je ten chaos, že se udělá ten zákon, že nemají být na svátky otevřeno a některé svátky to je, některý není. A snad restaurace a hospody otevřený mají, protože ty zase by přišli... Končí chodník, no, tak to přejeď. Musíš takový jako cyklokros trošku. Jo, ty to objedeš, jo? Další, tak. Jo, jdu taky. Tak snad hospody a tak ty otevřený mají, aby přišli nějakou tržbu. To
Tunel? No, to je jako roura. Roura, tam jsou dvě r. To je dobrý slovo. No a pak mě padnou tlaček do vody. No, to by mohl spadnout, a tak kdo by ho pak vytahoval, že jo? Tato. Tato. No, to tunel. No nic, to je zatím vše, co jsem chtěl pro tuhle chvíli říct. Pomoc. Takže pak něco ještě tam šmikneme asi. No, já nebo. Tak zatím. Fotit tady to. Co fotit? Pampelišku? Ano. Tak to můžu natočit takhle. Bych to musel otočit dát. Pampelišku ne, to se papají když tak lístky, ale tohle se nepapá z pampelišek, víš. A tady u silnice ne, to je špinavý tady. Tak nic jdem k tomu kočímu, pojď dát. Tak jestli máte ne z ledničky. Jo, tak nevadí. Tak schováme tu cedulku. Co? No, tady máš své, to si mě pivo je pro mě. Můj tlak. Tlak. Dobrou chuť. Já nechci, dej si, prosím. Půjdem si? Tak už tu sedíme, tak viděli jste nějaký záběry. Chyblí to. Kášek teď je v období, kdy se ptá na věci, jako co to je, akorát on říká what is this, on to říká anglicky, viď. Tak běž udělat bábovku. Asi bude chtít pomoct pak. No a ještě jsem chtěl něco k těm svátkům dodat, jo, protože já jsem sice točil o svátkách typu Vánoce a tak, ale tyhle ty svátky jako státní, a já zase taky jako nemám úplně v oblibě, jo, protože mě to přijde takový chaotický, jakože jsou takhle jako různě, chápu, že se teda připomíná něco, jo, zase, jo, berte to fakt s rezervou, jo, chápu, že se teda připomínají nějaké jako události a je potřeba to takhle asi udržovat a dodržovat, jo, ale to na svátek práce, jo, no dobře, to už lepší je ten 8. květen třeba, že jo. Ale mě to hlavně vadí ty svátky z hlediska nějakého manažera a plánování práce. Jo, protože máte třeba prostě nějaký omezený prostě zdroje, máte nějaký termín, kdy máte něco splnit. A najednou prostě do toho přijde svátek, který je v úterý, v pondělí si chtějí vzít všichni volno. A jenom z 5denního týdne je 3denní týden. A vlastně je s tím potřeba prostě počítat a plánovat. Jo. Do aplikací se to musí jako nastavovat, když máš nějaký třeba, když máš nějaký ERPčko s nějakým kalendářem plánovacím, jo, tak to tam musíš taky jako nastavovat a tak. Jo, je to prostě jako zbytečná komplikace, jo. To bych skoro jako ty svátky třeba zrušil a místo toho dal lidem od tolik víc dnů dovolených, protože si to pak můžu vybrat v kuse a tak, no. Jenže to jsou takový ty moje zvrácený představy o tom, že všechno musím uvažovat jinak, než asi všichni ostatní nebo něco takovýho. Takže tak. Ale jo, ale ty svátky a volna jako jsou, teď jako asi jo. Ale potom je to zároveň komplikace, no. Nedávám takový důraz na to, co to jako symbolizuje, no, záleží asi, jak tady svátek. Tak už máš tu bábovku? Ano. Tak jdem se podívat na bábovku. Já mám dělat bábovku. Ano, já to nějak praskaj. Nedržej. Jo.
Tak. No a jde lepší, matko a pa. Tak ještě foukneš? No já už budu. Wow, we go back. Jo, jsi tady. A točí a dneska jít na kociky od cizijacky a pak jako. Teď to já a tata. I vidá a říká najdím ty koci a pak jako. Ty máš mě jedno jebo bezvod. Co bys tam byl? Startuj. Jo, na chodník, no jo. Tak už jdem domů, natáčíme závěrečnou scénu. Jde bába. Bába už šla domů, potkali jsme bábu. S pejskem, víc, s Danym. Dali jsme si za... A mne, Dany, no jo. Hele, řeknu něco na rozloučenou, jo? Takže to je asi dneska všechno, něco jsem řekl těm svátkům, měli jsme tady něco s prckem trošku, už musím být víc u sebe, tak, až na křivoj čepice. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, napište mi váš názor na státní svátky a tak, asi bude trochu příznivější než ten můj. A uvidíme se u dalšího videa. Počkej, a uvidíme se u dalšího videa, tak, čau. Papa.